Ahoj děti, strana 16 je zakončena čtvrtým cvičením. Je to slovní úloha, kterou vyřešíme společně. Nejdříve přečteme zadání úlohy. Přečti a úlohu vyřeš. Výsledky znázorní na osách, což je tady. Tady budeme znázorňovat na osách. Co? Řešení této slovní úlohy, kterou si nejdříve přečteme. Lucka měla 27 korun. Patrik měl třikrát méně korun než Lucka. Daniela měla o tři koruny méně než Lucka. Kdo měl nejméně korun? Mnoho informací musíme nejdříve potrhnout otázku a potom se pustíme do zápisu. Tak. Lucka. Hledám, hledám, Ludska, měla tady. 27 korun. Zapisuji 27 korun jednotky. Zapíši. Tak. Dál Patrik. Patrik měl třikrát méně než luska. Aha, takže 27 to měla Lucka a jednotky tam nebudu psát, ty koruny, protože by se mně to sem nevešlo. Ale ten Patrik má třikrát méně, krát méně dělím, třikrát méně dělím třemi, 27 děleno třemi rovná se 9. Teďka ještě Daniela měla, aha, o tři koruny méně než Lucka. Takže než Lucka zase 27, to by měli stejně, ale ona má o méně, musím odčítat, o tři méně musím ubrat 3, 27, minus 3 rovná se 24. Mám to porovnat, abych zjistil, kdo má kolik, takže použij pravítko, tak, znázorním tady 27. H. 10, 20, tady by bylo 30, takže tady je 25, tak 6. Tady 25, 6, 7. Tady. Zkontroluj. 8, 9, 10. Ano, do 30. Tak. Na osách znázorníme, takže tohle je červená. To je 27. Jo, a teďka 9, tak to je o jednu méně než je 10, takže to bude jenom sem. Takže devítku napíšu. Patrik nemá moc. A teďka ještě 24, takže tady bylo 25, tady je 24, klidně napíšeme sem. No a už jasně vidíme, ale vy jste to věděli už předtím, kdo, měl, kdo má nejméně. Tak porovnáme to od toho nejmenšího. 9 je menší než 24. A to je ještě menší než 27. Tak otázka, kdo měl nejméně korun. Nejméně korun měl. 9 je. Patrik. Zapíšeme odpověď na začátku věty. Velké písmeno a pozor, nejméně. Háček, tamhle musí být ta čárka tam. Takže velké písmeno. Ne. takže tady jednotky psát nebudu, napíšu to slovem. Korun, jednotky po tří vždyckých číslu. Tak, nejméně korun měl, pozor, s háčkem, ne měl, ale měl háček, Patrik, je to jméno, velké písmeno, a je tady i pozor. R, to je tvrdá souhláska, souhláska tam se píše tvrdé i, ale tohle slovo k nám přišlo ze zahraničí a tam to tvrdé i neznají, takže tam bude měkké i. Na to si musím dát pozor. Patrik, velké p, jak jsem říkal, je to jméno. Napojuju ze spoda. Pat a je to zvláštní, je tam něké i. Patrik a tečka na konci věty. Tak, porovnáme s řešením tady. Nejméně korun měl Patrik a tady taky nepoužil jednotky, aby se to tam vešlo. Fajn, takže teďka už záleží jenom na vás, jak se vám to povede do vašeho sešitu.